Já čekám na zásilku. Jo, čekám na zásilku. Se podívej se tady. Jo, počkej. Takže další unboxing. Jasně. Takže Další unboxing. takže tohle je Acer Predator. By tam mělo být, tam nenapsali. A cena bylo 90 000. A tady je všechno fakt. Měl napsat fake, ale asi to skrytli, protože to fake není. A to A si tohle fake je není. fakt A koukejte, vole. Vidíte? Ale čupte, vole, jak nám to zapalili, kokoti, vole. Ještě to ucho, vole. To nevadí. To nevadí. Máme to tašku. Takže. Kde My se blíž. tam budeme podívat. Takže. Máme Acer. Predator. Tak. Jdeme se na něj podívat. Jedná se o počítač, výkonný herní počítač za 90 000 korun. Tady to je Tady jsme napsané. nedávno, které jsme dostali jako dárek na Alze, kde jsme ho vyhrali. A my se jdeme podívat. Pořádně. Takže. První příručka, takže. Ukáž. Příručka. Acer Predator. Takže. Procesor 529 Hz. Intel Oral i9. RAM 69 GB. Grafická průkazka Angirocínské nudle 59 kč 8 bajtů. Rozlišení 100x100, jedna nabíječka a jeden nabíjecí dort. Takže Asi to je port. asi je to port, asi to tam udělali nějakou chybu. Já bych tu chybu neviděl až na ten port. Asi se jdeme podívat na Acer Predator. ale teď se pojďme, boži, podržte teď, co vytáhnu za pořádnu namákanou mašinu. Teď se na to podívejte. Oh! Ty vole, Ty to je pičo. mašina, ještě Spider-Man edice, tu jsme přesně chtěli. A my se teďka jdeme podívat na samotné výšení. Počkej, ukáž to do videa, takhle. Takže ty vole, no přesně Počkej. jak jsem říkal. Tady, a teď ho zapneme. Počkej, stíníš, kokoté. Oloxibu. Počkej. A takže tady to vidíme. Spidermana, takhle. Jo. A my se jdeme podívat. Takže, A protože to je gaming, no. je to gaming, já bych to teda neviděl, protože to gaming nebyl. A takže podíváme se na baterky. Baterie, máme asi ráně výkonnou. Kurva, Kurva, teď nám vypadly 4 baterky. je to nabíjecí port. Na nabíjecí dort asi tady není, ale ty nabíječky bylo asi řešeno, že je tady. Ne. A Tak. Má to ale já se hezkou jdeme za níž. pěknou, v hodnotě 20 000 korun. Což je teda za neuvěřitelný praxi. Musíte zjistit a vyslavit zvuk. Ale rozlišení teda nemývilo, to je teda luxusní. Tak. Kdo by to A my se nechtěl? tam budeme Dejte. podívat. Vám to tam ukáže, že... Takže jde to takhle, jde to takhle vidět. No. Takže jdeme. Já si asi něco zahraju. Můžu dát tam GTAčku. Rozjedeme GTA, okay. Tak a jdeme se hrát. Hoši. Ty vole, ne, počkej, tuhle hru nechcem. Takže, máme tu, počkej, je to nějaká dobrá hra. No, vidím tady ze začátku nějaký hry jako uvítací. Od Windows 10, od Microsoftu, my to opravdu mu děkujeme. Asi by tu hra nebyla, ale asi máme hru tady. Ty vole, tak to je dobrá hra. Dáme si ji zahrát. A tady jde o to, že tady máte asi nějakého medvídka. Ale nevíme, jak se teďka hraje. Tak, teď jsme nechtěli vypnout notebook, ještě jednou si ho zapneme. Počkej, tady by se měly být hry. A teď by mě zajímalo, kde ty jsou. Ale je takový dost lehkej, se mi zdá. Ale zase se nějak tak, už jede hru. Ještě poslední hra na závěr, aby se ukázalo. Funguje i zavřenej a funguje... Což je dobré, pro velký plazmeny je to dobrý, že funguje i zavřený. Tak. Tak, a jak vidíte, už jeden. Ty vole. Teď jsem to nějak dojel blbě. Ještě jednou. To se na trošku nepovedlo. Mně se
počkaj. Až tady nebudete se koukat. No, jeden. A jak vidím, tak je to celkem dobrý. Ale ta hra bych teda označoval jako, že není vůbec špatná. Počkej. To máme. Teďka bychom si, no dobrý. Teďka si dáme nějaké jídlo pro tu kočičku. Je to něco podobného na stylu jako pouva. Akorát, že mi tady hrabe na šipky teď. Tady mám už tady teďka to. Ty máte, jsme to rozbili. Počkej, co to funguje reklamace. Počkej. Asi reklamuji, jo. Nefunguje už. Kam jsem rozdělal. Já už jsem se... Ty vole. Tak nám interární chyba. Spiderman. Takže tohle byl asi unboxing na tento krásný dotaz. Acer Predator. Laser... nějaký... Takže my vás vítáme a... další recenze. Čus. Oh shit.